Dobrý den, vážení a milí přátelé. Máme tady krásnou rozárku, srdíčkovou, nádhernou princezničku. Krásná rozárka má za sebou operaci očička. Daří se jí dobře, krásně se hojí, krásně se drží. A od první chvíle nám krásně papá. A já jsem chtěla říct, že co se týče rozárky, tak jí bude odstraněná jícnová sondička. A chtěla jsem ještě dodat, že co se týče rentgenových snímků, které viděl lékař ortoped, tak co se týče těch rentgenových snímečků, tak ty jsou, sice tam je nějaký rozkol, co se týče zlomeniny jakoby čelisti, v tom smyslu slova, že za normálních okolností, kdyby to bylo čerstvé, tak se to nějakým způsobem jakoby opraví, ale jí to hezky srůstá, takže i když to nebude úplně na 100% souměrný, tak se jí to nechá srůst a do operace čelisti nepůjdeme. A já mám ještě další informaci. Veronko, možná jste ho brali nahoru, ale teďka natáčím, takže vůbec se toho nebudu účastnit. A chtěla jsem říct, že vlastně jsme dělali tím, že ona měla na bříšku i malilinkou jizvičku. Posílali jsme do diagnostické laboratoře vzorek krve. Vzorek krve k zjištění hladiny hormonů, jestli byla či nebyla kastrovaná. A vlastně ta diagnostická laboratoř, ten antimilariánský hormon nám vyšel tak, že v podstatě tam bylo zřejmé, Verunko, že jo, že kastrovaná byla. Přesně tak. Nebylo to vůbec v nějakých sporných číslech, bylo to jednoznačné. Bylo to jednoznačné, takže super. A holčička by ráda odešla do nového domova. Budem doufat, jí se to líbí. Budem doufat, že asi vybere nějaký fajn páníček. Pár lidiček se ozvalo a my to necháme, přátelé, na vás. Zkuste se nám ozvat opakovaně, že máte o rozárku zájem, my bychom ji chtěli najít nový domov. Nechceme ji tady držet, tady mají zůstávat kočičky, které na tom nejsou dobře. A co se týče nádherné rozárky, tak v podstatě, až se vlastně vytáhnou, odstraní stehy z očička, tak by mohla odejít, pokud samozřejmě se nic nepřižene, tak by mohla odejít do nového domova. A protože vidíte jenom ručičky paní doktorky Verunky Kadlecové z Pražské kliniky ve Centrum Duchek, tak já trošku zaberu tu holčičku takhle, abyste viděli, jak je krásná, kouzelná, úžasná. Měli jste možnost vidět na tomto videjku, jak byla odstraněna jícnová sonda, holčička nám papá, očičko má odstraněný, kastrovaná nebude a čelist operovaná také nebude. Takže přátelé, dopadlo to nejlépe, jak mohlo a doufejme, že to takhle půjde dál a že rozárka v podstatě bude moci opravdu opustit útulek a budeme z toho mít obrovskou radost, pokud ano. Tak jo, mějte se, pac a pusu, nashledanou, zveme se zase. Oblíbené pac a pusu, Verunko. Yeah, to tady dlouho nebylo. To tady dlouho nebylo.